Zdravím dámy a pánové a srdečně vás všechny vítám u pokračování mého let's playe kariéry za Manor Racing a vítám vás před velkou cenou Japonska. Míříme na Suzuku a měli jsme minule závod v Singapuru, který dopadl tak nějak všelijak, rozporuplné pocity z toho závodu, jak z mé strany, tak z vaší strany. Uvidíme, co nám přinese velká cena Japonska na Suzuce. Blížíme se pomaličku do finiše této sezóny. Bitva stále otevřená jak mezi jezdci, tak mezi konstruktéry, takže nesmíme usnout na vavřínech, ačkoliv vedeme. Ferrari je nám v patách, tak uvidíme, jak to nakonec vše dopadne. Držte palce, hoďte like, pokud se vám video bude líbit, moc díky za podporu, za přízeň, za komenty, za odběry, za členství. Také v popisku videa najdete Facebook nebo Discord a další věci jako slevový kód na SimRigi a příslušenství od Recartu. Takže můžete mrknout, případně ho využít a trošičku ušetřit. No a vrhneme se na to. Díky všem a pojďme na to. Tady vidíme pouze simulátor pro Albona, takže trošku si zatrénuje před velkou cenou Japonska, ale nic dalšího zásadního tam nemáme. No a tady máme průběžné pořadí, kdy držím první místo, Leclerc mě stál trošičku, Vettel má 159 bodů, Albon je čtvrtý, no a zde vidíte zbytek, stále někteří jezdci bez bodu. No a 321 bodů máme v poháru konstruktérů, Ferrari je nám v patách, potom BMWčko s Red Bullem a Mercedesem už trošičku ztrácí na nás. Výborně, konečně po čase budeme mít víkend bez deště, což tady v Japonsku, kdy prší relativně často, je docela fajn, že jsme to takto trefili, ani v tréninku, ani v kvalifikaci, ani v závodě, ani kapka, a to rád vidím, protože v téhle sezóně jsme si toho deště užili už do sytosti, teda si myslím. Tak dámy a pánové, je tady kvalifikace, tréninky za námi, pocity solidní, o poznání lepší než v Singapuru, takže uvidíme, jak nám to půjde. Sluníčko nevypadá, že by nějak svítilo, ale pršet by nemělo, pojďme na trať. Poslední zatáčka a první pokus bude za mnou a nebude to asi nic světoborného. Hamilton zatím první, pro mě 16. místo. Tohle bude posun o několik pozic nahoru. 11. místo. A do prdele. Nejsem OK. Tak vítězem kvalifikace se stal nakonec Lewis Hamilton. Bohužel v mém posledním pokusu jsem udělal chybu. Rozflákal vůz a doufejme, že ho budou kluci schopni přichystat na závod. Je to pro mě 10. místo a bohužel Albon 14. Tady vidíme zbytek, Leclerc 12, což je dobře, sice Hamilton nahoře, ale Leclerc je možná lepší, když z té dvojice někdo má být níže, tak raději Leclerc. No a tady vidíme zbytek, Bottas poslední, Tsunoda druhé místo pěkně a Aston Martin zase vysoko relativně. Welcome along then to the magnificent Suzuka International Circuit, a stone's throw away from Ise Bay in the beautiful Japanese countryside. What surprises lie in wait for us today at the Japanese Grand Prix? A lap of this historic racetrack covers 3.6 miles. It's the only time during the season that we race on a figure of eight circuit. And the drivers can expect some intense G-forces through the 18 corners on offer here as they experience some of the highest average apex speeds on the Formula One calendar. Keep an eye out for overtakes into the final chicane. Before we begin, let's take a pojďme se podívat na startovní rošt a na případné změny. Oproti výsledkům kvalifikace máme první řadu Hamilton, Tsunoda. Tady ke změnám došlo. Už je to další dobu, myslím, že Tsunoda byl takhle vysoko. Za nimi Stroll a Russell. Alonso Drugovič. No a desítka potom pro mě vedle Gaslyho. Vettel 11, Leclerc 12. Zde vidíte postupně zbytek.
Poslední řada Kevin Magnussen a Valtteri Bottas. No a samozřejmě Suzuka, tedy závod, kde došlo tragédii a k havárii, kolizi, která potom zapříčinila bohužel smrt Gilles Bianchiho, jezdce Manoru, který s námi pojede tento závod. Máme ho na našem voze, na té pravé části před kokpitem v každé sezóně jako takovou malou vzpomínku a myslíme na něj, samozřejmě vzpomínáme na něj a pokusíme se i pro něj tady v Japonsku vybojovat co nejlepší výsledek. Jak vidíte, nějaké mraky jsou nad námi, ale pršet by nemělo. Tady jsou dvě strategie, máme automaticky ze startu aktivovanou alternativní. To už mi dělá obavy, když už i naši velice optimističtí inženýři zvolí tu strategii s tvrdší směsí, tak to asi bude nutné, ale uvidíme. Začneme na červené a pak se rozhodneme, co dále. Takže pojďme takto a pojďme vyrazit tedy. Pozice desátá. Pojďme to zahřát. Gasly je na žlutých, Piastri vidím, že má červené. No a jak vidíte, skoro všichni vsadili na červenou sadu. Pouze čtyři jezdci na žluté, zatímco jsem tady málem sestřelil Gaslyho. Ale v pohodě. Stroll, Russell, Drugovič a Gasly by se mohli trošičku trápit v úvodu, ale kdo ví, jestli to nebude lepší varianta. Tak, pojďme se zařadit. Nerozsekat se tady o někoho ještě. Budu za Maxem Verstappenem. A máme fialovou. Zaparkováno dobře. Držte palce. Červená světla se rozsvěcují, vše je připraveno na start velké ceny Japonska, dámy a pánové. Budeme závodit, světla svítí právě zasla, je to tady. Velká cena Japonska odstartovala, Drugovič se tam snaží dostat kolem zdi dopředu, ale naopak se propadne, Verstappen tam získává hromadu pozic. Využívá červených pneumatik, já tady jsem naopak ztratil. Teď to tady bude hodně těsné, tam snad byl kontakt mezi Piastrym a Drugovičem před námi. Ještě Vettel s Gaslym bok po boku. Do lesíček. Teď už se nám to tady poskládá a se řadí do jedno řadu. Tsunoda se dostal na čelo před Hamiltona. A vede tak závod. Na domácí trati samozřejmě, takže motivace ještě o to větší. Za mnou Sainz a Leclerc, takže Leclerc také za námi a pokusím se tady zaútočit na jezdce BMW, který je také na červených a máme tu žluté vlajky, někde se nám něco semlelo. No tady to v prvním kole bývá časté. Vypadá to, že to asi nebude nic vážného, ale pozor, tam ještě útočí to BMWčko. Snažil jsem se mu tam nechat místo, ale no problém to tam vůbec vytočit, tady jsem ztratil smykem. BMWčko za mnou, je to šumy. Teďka tam ti jezdci nabírají mega rychlost. A budou se tam prátit mezi sebou, já se musím rychle docvaknout. Využít toho, že tam jsou těsně za sebou, protože do té doby, než bude DRS povoleno, musíme být za nimi. A nesmíme ztratit kontakt s tou top desítkou. Takže tady krušné chvíle v závěru prvního kola. Uvidíme, jak rychle budou ty červené pneumatiky odcházet a podle toho se uvidí, co dál se strategií. Já myslím, že ještě kousek a budem to mít. Gasly 0,7, takže to je dobrý. A tam je to hodně, hodně našpuntované před námi. Tsunoda stále drží první místo a Stroll s Russellem na žlutých stále pěkně. Ale nevím, jestli to tam dlouhodobě udrží. Já už jsem těsně za Gaslym. 27 kol nás tady čeká. A bude to boj.
Schumacher, ale nalepený a připravený také útočit a všichni čekají, až bude povoleno DRS-ko. A ty souboje ještě zintenzivní. Možná tady to zkusit na brzdy, to se asi nepodaří ještě. To bude dobrý výjezd, měl bych mít lepší silná voz než Gasly přede mnou na těch žlutých, ale bohužel jsem to tam celé prosmikoval. Pro další DRS zóny už můžeme křídlo sklopit. Bohužel Gasly to drží i na těch žlutých. Nemůžu si najít přes něj nějakou cestičku zatím. Je tady ten rozdíl znát v té přilnavosti, tady v té klikaté sekci úvodní. Když teď jsem to neprojel moc dobře, ten závěrečný úsek. Tady možná na brzdy. Snad se tady nějak vlezem. Povedlo se to, ale Vettel bude strašně daleko teďka. Mám tu ještě DRS-ko, Verstappen je rychlejší kolo závodu. A měl bych ustát ten případný zpětný útok Gaslyho. Potřebujeme se dotáhnout za Vettela. Drugovič nám tady trošičku pomůže na těch žlutých. Abych se docvakl za Vettela do DRS-ka. A už by to mohlo být tady. Nevím přesně, kde je tu detekční zóna, ale DRS-ko máme aktivováno. Tsunoda stále drží první místo, oba ujeli těm jezdcům na žlutých pneumatikách, kteří tam jsou potom na třetím, čtvrtém místě. A teď se budou dít věci, teď jsou všichni na sobě nasáčkovaní. DRS-ka sklopené, ale přece jenom tam bude útok, Drugovič se ale nakonec neodvážil to dotáhnout do konce. Zaútočil, ale pak zbrzdil a Piastri zůstává sedmý bez DRS-ka. Vysvětlím, tam k ničemu nedošlo zatím. Dobré, že jsem poodjel Gaslymu už na víc než vteřinu. A jsem na bodech. Leclerc na bodech není, bohužel není na bodech, ale ani Albon. No a zatímco já jsem na jednom bodíku, tak Hamilton je druhý, což je pro Ferrari teďka skvělé. Ale před námi ještě celý závod. Jsme teprve v šestém kole. A nijak se to příliš neroztrhalo, i to první místo není moc daleko vzdálené. Bacha, tady jsem dal na ten obrubník. Byl jsem tam jak na koleji, mě to vezlo ven. Další pokus Drugoviče, tentokrát to zkusí z té levé strany a ani tentokrát nebude úspěšný. Piastri odolává, skupinka před námi ujíždí. Myslím si, že mám trošku lepší tempo než Vettel. A chtěl bych se dostat kupředu. Potřebuju to ale dobře načasovat. No a Russell na žlutých se přiblížil té první dvojici, tak už tam jsou ve třech. To je ještě více zpomalý. Teď jsem hodně blízko, tady by to mohlo být zajímavé. Tady jsem málem Vettela rozstřelil. Takže to až tak zajímavé nebude. A máme tu žluté vlajky a je to vzadu něco za námi. Tak uvidíme. Tady se ale závodit může a všichni tři se o něco pokoušejí. Piastri tedy především o obranu a já se pokusím možná hned. Mick Schumacher končí. Tak jedno BMWčko z hry venku, druhé přede mnou. Máme prvního jezdce mimo. Zůstávám ale desátý, protože Mick Schumacher byl za mnou. Teď jsem blízko Vettela, Drugovič útočí na Piastriho. Já to zkusím na Vettela, zkusím znějšku. Yes! Je to tam.
Ale Drugovič stále za Piastrym. Piastry předvádí fantastický defenzivní výkon. I když teda na druhou stranu Drugovič má žluté, on má červené. Ale DRS-ko je samozřejmě mocné, když jste osamocení, řekněme. A před váma vám nikdo DRS-ko neposkytne na obranu. No, dvě vteřiny potom před Piastrym se otvořila ta díra. No a teď už musím předně. A tady budou se dávat velký pozor na nějakou nečekanou brzdu Drugoviče. Ano, tady jsem to pocítil, tu ztrátu gripu tady. To byla velká bída v té zatáčce a Vettel útočí a mohl by nás přijet do barva. Drugovič z nás bude ale nejpomalejší, já mu to tam zkusím poslat. Vettel tam bude také útočit. A jsem před Drugovičem. Piastri neujel nějak extrémně. Co pneumatiky, pojďme se na to teda podívat. 37% a máme vydržet dokdy? Do 11. kola, ty vole, to nevydržím ani do 11. kola, to máme jít na hardy v 11. kole. Ne. To snad je na dvě zastávky. Jenomže pokud nikdo jiný na dvě zastávky nepojede, tak to bude špatně, takže to nemůžu riskovat. Takže budeme muset přežít a nazout hardy a doufat, že to zvládnem potom. Případně, že nám nějaký safety car pomůže k nějakému pitstopu navíc. Ale už to začíná být trošku prekérní s těma pneumatikama. V zatáčkách, na brzdách, všude. Teď tady Piastri bude bezmocný. Ten si ty pneumatiky navíc musel spálit ještě víc tou vehementní obranou od startu závodu s Drugovičem v souboji. Tak pojďme na něj. A zase tu máme žluté vlajky, něco se nám opět děje, něco za námi zase nejspíš. Ou, natěsno to tady podržím, ten přede mnou se kouřilo na trati, přitom tam nikdo nebyl. A máme tu safety car, máme tu safety car. Pojďme do boxu, pojďme do boxu, pojďme do boxu. Pojďme do boxu. Doufám, že mám nastavené bílé. Měli bychom stavět v 11. kole a v 11. kole budeme ještě pod safety carem, takže to je dobré. Samozřejmě nevíme, co Albon. Bílé pneumatiky jsou připravené, takže to je v pohodě. Nevím, co se kde stalo. Ale vyjíždíme z boxu. Vypustili mě ty vole do McLarenu, vůbec jim to nevadí. Tak to si slíznou pokutu pěknou. Slízneme, když jsem majitel týmu. V boxech Albon. Je teprve teď, někde za námi a bohužel tam úplně vzadu. Já jsem tady nazval bílou sadu a ta by nám měla vydržet až do cíle, takže safety car přišel. Tsunoda s Hamiltonem zůstali na červených na trati, protože oni už byli za pitstopy podle mě, když k tomu přišlo, tak to je obrovská rána pro ně, protože jsou na červených, kterých se musí zbavit. A prostě, ať se teďka stane, co se stane, tak se dost propadnou. Což je jako smůla v podání Tsunody, protože bychom mu přáli na domácí trati nějaký pěkný výsledek, ale je to dobrá zpráva v případě Hamiltona, protože potřebujeme, aby Ferrari bodovalo co nejméně, když my na tom zatím nejsme, kdo ví, jak skvěle. Albon poslední v tuhle chvíli. No a stále jenom jeden jezdec mimo, takže nevím, co se tam kde stalo. Že nám musel vyjet safety car na trať. A tady vidíte hromadu jezdců v boxech, to jsou jezdci, kteří tedy byli už za boxy v době, kdy vyjel safety car, takže do boxů nemohli a Drugovič teď přebírá vedení. Před Verstappenem, Alonzem, Piastrym a já jsem na páté pozici. Tak tohle nám teď vyšlo naprosto fantasticky.
No a Hamilton a Tsunody, kteří bojovali o vítězství, rázem bude to obrovský boj vůbec se dostat na body. No, tak to někdy chodí ve Vietnamu, no. Půjdeme na to, dámy a pánové. Safety car fáze nám končí. Verstappen nám trošku probrzdil teďka. Je pod safety carem a Drugovič na to bude moci dupnout, tak se připravme a vypadá to, že Drugovič, to snad není možné. Drugovič v momentě, kdy vzal safety car z prvního místa, míří do boxu, což je super zpráva sice pro mě, ale trošku šílená situace. Nevím přesně, co a jak na tom byl Drugovič, co se pneumatik týče a strategie týče, ale tohle je samozřejmě konec jeho závodu a jeho nadějím, takže rázem jsem shodou okolností na čtvrté pozici, Piastri třetí, Verstappen se dostal do čela závodu, kompletně nám to promíchalo celý závod, celé pořadí. Ta situace je rázem úplně odlišná. My s Leclerkem jsme byli ti, kteří jsme byli mimo body. Nebo hodně dole. A teď jsme naopak oba vysoko a Hamilton v háji, který byl na čele závodu. A z naší strany Albon pro změnu, tedy mimo body. Sargent tam zase odčuchuje trošku tu top ten, ale nevím, jestli se jim to podaří. Oba Aston Martiny úplně na chvostu pole. Pojďme zkusit znovu zdolat Piastriho. Ten ještě nebyl v boxech. No vlastně před náma to vypadá, že asi nikdo nebyl v boxech. Že to jsou jezdci, kteří jsou na těch starých světých žlutých pneumatikách, kteří brzo taky budou muset jít do boxu. A měl bych teď mít větší rychlost, i když mám tvrdší směs, ale mnohem čerstvější pneumatiky. Takže mi to vyšlo opravdu skvěle. A z těch jezdců, co stavěli pod safety carem, jsem myslím první. Nepletuli se. A podívejte se, jak okamžitě ta první dvojička ujíždí. Piastri jede opravdu pomalu. A budu se muset přes něj co nejrychleji dostat. Každá zatáčka bude časová ztráta navíc. Ale umí bránit dobře. Snadné to nebude. Tady budu mít dobrý výjezd. Ještě baterka navíc, kromě čerstvých pneumatik také pomůže a pokusím se tady... Nevlezu se tam, bohužel. Za mnou Vettel. A Alonso bude chtít útočit na Verstappena. Kdo ví, možná nám v tomto kole zajedou do boxu. Ty vole, tady mě tlas Piastri zadupl. Verstappen přebírá nejrychlejší kolo závodu. DRS-ko znovu povoleno, tady ho ještě ale mít nebudu. Budu dále zaseknutý za Piastrim. A nadále budou jezdci na špici ujíždět. Tak Piastri mi hodně komplikuje závod. Celý závod se s ním potýkám. Ale jede dobře. Dobře pro něj pochopitelně, špatně pro mě. Za mnou potom Vettel a Leclerc. No nejideálnější by bylo, aby kdyby prostě zmizeli do boxu přes out. Oni se to možná budou teď snažit po safety caru natáhnout ten svůj stint a na out potom třeba červené. Tady prostě mám lepší výjezd a jsem tu rychlejší, ale teď se to možná i povede oproti minulému kolu se tu aspoň zkusit nasáčkovat. A mám ho. Tak aby se do něj mohl pustit Vettel, což také vypadá, že se do něj pouští. Je hodně těsně na něj nalepen. Toho bych mohl využít a poodjet. Doufejme, že Piastri tak jak bránil mě, tak bude bránit i ostatní. Chviličku času jim to zabere, než se přes něj dostanu, když teď jsou na něj nalepení a budou mít DRS-ko.
Takže to možná nepotrvá dlouho, to Piastriho čtvrté místo. A vypadá to, že minimálně ještě teď si to podrží. Hamilton přebírá nejrychlejší kolo, před chvilkou měl myslím Tsunoda, takže oba ti jezdci, co byli na špici a propadli se, tak dělají všechno, co můžou, aby se dostali zpátky co nejvýše. Ale budou to mít hodně těžké. Tak pozor, dámy a pánové. Verstappen s Alonzem stavěli pod safety carem, mají pneu stejně staré jako já, ale šli do žlutých, to bude zajímavé, jestli jim to má vydržet do cíle. Tam bych to spíš viděl, že asi možná chystají ještě jeden pit stop a budou z toho chtít mít dvouzastávkovou strategii. Takže bych mohl být první. Ale uvidíme, co ty pneumatiky, no ještě 10 kol do cíle, 14% a žluté vlajky, zase se nám něco děje, tak to je neskutečné. Nevidím na minimapce zatím nic. Něco je tam zaseknuté vzadu a to je více rojezdců, tam se něco muselo semlít. A tentokrát žádný safety car a nic podobného nebude. A je to Tsunoda, kterého se drží ty průsery v tomto závodě a vypadá to, že tam byl do něčeho přimotán a je v boxech. Tak to je obrovská katastrofa. Na domácí trati mohl vybojovat vítězství. Tak to vypadá na úplnou katastrofu. A že by? Ani tentokrát se Alonso nedostane přes Verstappena, ale všechno tohle mi pomáhá se za ně docvaknout. Už jsem se dostal do DRSka, takže mi trošičku pomohli svým soubojem. Stačí se za nimi držet a vyčkávat, co se bude dít, protože si myslím, že musí do boxu a vzhledem k tomu, že jsme v 19. kole, tak už asi v každou chvíli na červené. A nebo se to vyloženě pokusí na žlutých přežít, tady jsem byl málem venku. Ale mám náskok před Piastrym, takže to je v pohodě. A on tady 13. stále mimo body, Tsunoda zase nejrychlejší kolo, ale to je hodně maličká náplastace na útěchy za ty průsledy, ke kterým se tam nějak přimíchal. Co se Ferrari týče, tak jenom Leclerc na bodech a já jsem výše než on, takže pro pohár jezdců i pro pohár konstruktorů by to takto bylo parádní. I když jsem k tomu trošičku přišel jako slepý k homestream, tak to prostě bývá. No a teď nebo nikdy ty boxy? Asi nikdy, už jsme v 20. kole. Pochybuju, že by stavěli, tím pádem to nějak se pokusí přežít. Já mám 24% poškozené ty bílé 7 kol před koncem, oni musí být tak na už kolem 40. Ti budou mít ty pneumatiky úplně seškvařené v závěru, pokud chtějí opravdu zůstat takto, což je masakr. A tím pádem opatrně vyčkávat na příležitost. Oni postupně budou čím dál tím víc v háji a v pravý moment toho musím využít a rubnout jim to tam. Na streamu jsme poodjeli 4,5 vteřiny, takže to je bezpečný náskok. A Albon? No, chtěl jsem říct, že 12. místa není daleko bodům, ale časově tam jsou velké díry. Kolem 6 vteřin, takže těžko říct. Vypadá to, že do boxu už ale nikdo asi nejspíš nepojede. Všichni budou chtít nějakým způsobem vydržet. Dámy a pánové, 22. kolo, zatím stále beze změny. Alonso ani s DRSkem nedokáže zaútočit na Verstappena. Já na ně, i kdybych chtěl, zatím také ne. Teď jsme ale blízko sobě. Možná by tady v tomto kole mohlo k něčemu dojít, ale... Ty vole! Tak teď jsem se málem zestral, tam nevím, jestli Alonso reagoval na Verstappena, nebo jestli na to takhle dupnul sám od sebe, ale málem jsem do něj napálil.
taky jsem dupl na brzdu a sestřelil jsem ten, jsem tam tu cedulku brznou. Tak teď to bylo natěsno. Lance Stroll končí. Další odpadlík. Druhý v tomto závodě. Pomůže to Albonovi? Nepomůže to Albonovi. Stroll byl někde vzadu, bohužel pro nás. Takže pokračujeme. Blížíme se do 25. kola. 40% už mám opotřebení těch bílých pneumatik, oni na těch žlutých už teď musí mít snad kolem 70. Přitom to není na jejich jízdě skoro vůbec znát. Jsme v 25. kole, blížíme se do finiše, ale pořád Alonso má problém s vozem. Tak teď pozor, protože Alonso má nějaký problém se svým vozem a bude pomalý a už to nevidět, Verstappen ujíždí, já musím před něj. To je konec, zkusím to tady po vnějšku. Alonso už tam jel hodně pomalu a povedlo se mi to, ale Verstappen ujel mimo DRS. Teď musím zabrat, využít nastřádanou baterii. Využijí co nejvíce to půjde, tady není problém vůbec v Japonsku využívat baterie, třeba proti Singapuru, kde je to úplně opačný extrém. Tady můžete baterku využívat pořád a v podstatě ji nejde vyplýtvat. A jak vidíte, jsem kousek za Verstappenem zpátky. Tak uvidíme, jak moc se Alonso propadne, ale z trojí té bitvy tady bude najednou bitva mezi mnou a Verstappenem o vítězství a jsem v mnohem lepším postavení. Jednak kvůli pneumatikám, jednak kvůli DRSku. Takže teď musím s rozumem opravdu ideálně u Bacha. No, předposlední kolo. Ale chtělo by to už teď asi využít jakékoliv příležitosti a pak prostě zkusit. To se stalo podobné předtím o pár kol zpátky, jak jsem se natěsno vyhnul Alonsovi. To byl asi Verstappen, který to způsobil, protože to samé udělal teď. Že tam úplně dupnul na brzdu, prostě nečekaně. Naštěstí jsem byl mimo něj. Ty vole, smyk. Vettel se dostal na čtvrté místo před Piastriho a uvidíme, jestli bude mít dostatečnou rychlost na to, aby dojel trapícího se Alonza, který má něco se svým vozem. Moc času už na to mít nebude. Albon 12. v DRSku za 11. Magnusenem, ale potom je tam 7 vteřin díra, takže Albon a Hamilton body svým týmům nepřinesl, ale já bych jich mohl mít mnohem více než Leclerc. Což by byla naprostá fantazie pro pohár konstruktorů i pro šampionát jezdců. Pojďme se ale dostat ještě o ten stupínek výše. DRSko a jsme v posledním kole. Pozor se na tu jeho brzdu a zkusme to tedy zprava. Oh! To byl málem kontakt, tentokrát tam vletěl na brzdy. Já dostávám varování za kontakt s Verstappenem, no dobře, teda budíš. Trochu jsme se tam možná šmrcli lehce o sebe. Tady mi to vyvezlo úplně do prdele. Samozřejmě už i já mám ty pneumatiky světé dost. Verstappen už musí jet skoro po rávkách, ale nejde to znát na něm. Máme kolem 50%. Ty vole, podívejte se, jak už tu se mnou háže a smíká, to je neuvěřitelné. A on si jede, jako by se nechumelilo.
už musí mít tak 80-90% snad na těch žlutých, které má stejně staré jako já ty své bílé, ale jede jako byl na čerstvých červených. Bohužel tu máme finish, přesto druhé místo je naprostá fantazie. Hromada získaných pozic, hromada získaných bodů vůči našim soupeřům, takže raději vrabec v hrsti, nežli holub na střeše. Verstappen nás nějak neohrozí, myslím, v šampionátech. Takže ať si to užije. Jsme v cíli, druhé místo je super. Nevyšlo to na to vítězství, ale přesto bedna. A je to paráda a bedna a stříbro pro Žila Bianchiho, takže i pro něj jsme vybojovali bednu. Jezdec ne navíc, získané pozice, spousta bodů. Já jsem s druhým místem naprosto spokojený. Red Bull měl nějaké kouzelné pneumatiky, takže těžko s tím soupeřit. Tak ať si to teda užijí. A uvidíme, kde byl nakonec ten Alonso s tím vozem s nějakou poruchou. Kam až se případně propadl. Tak jako Red Bull pěkně, když si vezmeme, že do těch průserů se safety carama a tak dále byl Tsunoda ve vedení v podstatě, nebo na špici, nevím, jestli byl první nebo druhý. A po všech těch zmatkách, když se Tsunoda propadl, tak Verstappen vyhrál, tak Red Bulli tady v Japonsku pěkně. A Alonso nakonec třetí, udržel to, tak to bude mít asi radost teda. Měli jsme tam trošku náskok, ale i když jel pomalu, tak to udržel a Vettel ho nedokázal dojet a předjet. Takže radost i u Alonza určitě. Z 10. místa, druhý v cíli, super. Vettel z 11. na 4. Leclerc, z 12. na 6. Norris, Perez také výrazně poskočili kupřed. Magnussen z 21. na 11. Tak to nasere, doslova. To je škoda pro Kevina. A tady vidíme tady zbytek. Albon na bodech nebyl, ale nebyl tam ani tedy Hamilton, který tedy je 14. nakonec. Tsunoda sice nejrychlejší kolo, ale mohl být před zraky svých fanoušků první, místo toho 19. místo. No a závod nedokončili Schumacher a Stroll a děli se tam ještě všelijaké jiné další věci. Safety cary a tak dále, takže šílený závod zase. A tady máme průběžné pořadí. 205 bodů pro mě, 24 bodů mám teď náskok před Leclerkem. Vettel o 10 bodů méně další, Verstappen se přiblížil trošičku, ale 53 bodů už je poměrně dost. Hamilton potom o 4 body za Albonem. Alonso, Tsunoda, Russell, Norris, top 10. A zde vidíte zbytek. Stále stejní jezdci bez bodu. V poháru konstruktérů je Manor první. Už máme 28 bodů náskok na Ferrari. Red Bull skoro stovka. BMWčko také se tam drží v tom boji o třetí místo. Mercedes začíná ztrácet. Poslední Andretti Cadillac. No a to bychom měli, dámy a pánové. Máme za sebou Japonsko. Zase jsme o krůček blíže k konci sezóny a konci kariéry a konci naší cesty. Dobrodružství se v 21. Takže uvidíme, jak to vše dopadne. Já vám děkuji za pozornost do těch, pokud se vám video líbilo, díky za komenty, za odběry, za členství. V popisku videa najdete nějaké odkazy další a já se loučím. Na viděnou, naslyšenou. Co takhle omrknout ještě něco dalšího? Co kdyby vás zaujalo například tady video v rohu? A nebo zde pode mnou níže? Taky možnost, pokud má série nějaký playlist, tak ho najdete zde na levé straně obrazovky. No a samozřejmě budu vám zavázán, pokud byste videu dali odběr. Díky moc vám všem.